Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Udělejte první krok transformace myšlení. Mnoho z nás neustále bojuje s realitou svého života. A proto mohu poradit, přečtěte si náš článek. Je to jednoduchý návod, který vám ukáže, jak vám první krok transformace myšlení pomůže změnit váš život. Kliknutím na odkaz pod tímto videem se dostanete k článku. Hezký den.